vážně zraněná žena v lese. Podle odřenin se zřejmě musela dost bránit. Pachatel ji spíš udeřil ze zadu. A tragická autonehoda. Vybrát si život jen tak. Zdánlivě nesouvisející případy. Jestli je to ona, tak tu s ní byl jeden můj známý. Se začnou. Řekl, že to s ní skončí. Já myslím, že už to hůře padnout nemohlo. Podivně proplétat. Stačilo, aby jeden klopítnul a z celé té historky se stal případ. Diagnóza smrti ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.